Takže čau čau, já vás zdravím u dalšího videa a tentokrát to je první video ze serveru Gamena a jsme na Survival Games a jsem tady společně s Infernem. Čau Inferno. Čau. Tak. A my se jdeme zahrát arenky. Zdravím. Počkej! Takže natáčím pozdravte do videa. Míšo, na co půjdeme? Tedy podosky. Takže ještě nevím, no. Takže my asi půjdeme na arénu, která dohraje jako první. Takže. Prostě pak půjdeme na nějaký to. No. Jelikož pak bych další video vás chtěl províst serverem na spawnu a ukázat další. Ale tentokrát tady nic není, takže střih, bejám, už natáčíme zase, postřihu, výborně. Goldsword, mám Goldsword, kde seš? A já nic. O, mám celý brnko, kde seš? Kde seš? Nevím. Dělej, kde seš? Seš na spawnu? Jo. A! Já natáčím, a všichni po mně. Ne, Míša, tady za tebou! Pojď, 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 tady máš zlatý jablíčko. Bejam. Ne, do něj, do něj, do něj. Ne, toho nezabijím. Nezabijím sirotky. Prostě mír. Takže někam jdeme, pojď za mnou. Ipinu určitě všichni znají, když tak bude v popisku videa a já jdu teďka na tohle. Bejam, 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 bejam. Zabiju! No, tak tohle se nám nepovedlo, počkáme na další arenku, střih. Harry Potter. Hej, tady je Harry Potter. Kde? Na aréně 5. Harry Potter. Čet. A není to Harry Potter, ale Happy Potter. Potter. Tak a máme tu další arénu, což je čtyřka. Tady víš, jo. Čtyřka. Já jsem Podolsky, ty nějak... Ty to, neříkej mi to, já nevím, jak se, co jsi mě říkal, bejam, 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 bejam. O, mám dřevěnej meč. Kde seš? Sakra. Já jdu do těch bastardů. A, kokos. A, kokos. Tady má diamantový celý. Mimo, on má železný meč. Ty, Míša, já zabiju to, a kdo tě zabil? A takový případy se stávají skoro vždycky. U mě ne. Nebo jo, já jsem na dvojce. Oni mě zabili, tak pohodě. Nic se neděje moc. Takže střih. Takže řekl jsem si s Infernem, že nebudu přerušovat a radši budu nějak prostě tady koumat. Jasně, budu s tím. Bohužel, Míša mě asi za chvilku. Jo, tím spík 3, tady to, to, taky no. 3, jsou tady i nějaké... Taky to je strašně hodně. Přihlašování blbý. A nevím, co tohle. To si všímáme. Tak. Tak. Skočilo. No. A příští video bude s dalšíma a já jdu na trojku. Zabíš někoho? Už mě zabil. Tak a jdeme na trojku. Podolský, kde jsi? Pojď na trojku, jestli to stihne. Už tam jsem. Jseš tam, no. To je jedno. Nebýt si. Neřeš. Jdeme hrát. Mám dva, mám tři dřevěný meče. Sakryš! Já mám tři dřevěný meče, kde jsi? Hele, Harry Potter! Kde? Tady! Kde? Kde seš? Nevím. Tak to je skvělý. Jdu do Harryho Pottera.
Aleluja. Podolský! No počkej, já ti hodím dřevěný meč. Hodím. Tadá. Já mám dřevo u mě. Pojď za mnou. Pojď za mnou. Se mnou jdeš určitě. Tak. A to hodí. Co? Kde seš? Tady za tebou. Dobrý, tak pojď se mnou tady. Moje melouny. Máš jídlo? Já mám melouny tady. Já vím, kde je truhla. Míšo. Jo, tak já nemůžu, počkej. Já se jdu na regenerát. Já mám hlad. Kdybyste slyšeli nějaký ozvěnu nebo... A sakra, blíží se k nám. Špatná grafika nebo něco a kdyby se Míša, stalo, jsou tady lidi! Tak se za to omlouvám, ale já to teda nezpůsobil. Podolsky jsem já. Ani je kto jiný. Jdeme do nich? Já absolutně ne. No jo, do ní! Já jsem byl Harry Pottera! A pak, že je Harry Potter nejlepší. A tady máš železný meč. Kuličku a kalhotky. Máš jídlo? No, ale mám hrozně velký hlad. Pozor, tam někdo je. Já jdu do něj, železný. Thank you very much. Jdeš do prčit. Pacha, já jdu do něj. Kde je? Tam vlez. No pojď! Kolik běž za ním. Já nevím, jak tam vlez. Po něj! Nemůžu! Bacha! Tabo, máš ho? Nemám. Ale vidím k němu díru. Kde? Tady. Jsou nějaký toalety. Ona tam je malinká škvírka. Jdeš k němu? Sakra, on nic otevřel. Jsem to obešla a jsem u toalet. Sakra, on malem plá. Tak, výborně. Se musím dostat. Je! Jo! Tak střih. Takže teďka není střih. Klaudy, už zase natáčíme postřihu. Inferno. Normálně... Počkej. Tak dobrý, už jsme zase zpátky. Já jsem stříhnul video, protože jsem musel. A tady jsou dva blbci. Já jsem se asi dostala do nějaký uličky, slepý. A nemůžu dovést. A trhy! Ne, on mě zabil. Jak? Kdo? Tak zatím to dohrá, já to zatím střihnu, takže střih. Teď, tak dobrý. Inferno umřela, takže... Jajaj. A budem asi, šestka nejde, tak nevím. A s tou končíme. Takže, pojď sem, Inferno. Kde? Tady, jak jsem já, Ona než mě najde, tak to můžu mít. Tady. Tady. Musím tady takhle, tak. No, jsou mě zproti. A my se s váma loučíme. A čau, čau. Pozdrav. Čau. Hele, to jsi Sel. Ne, to je Velenka. Aha, no. Sakra!